Dobrý večer, vážení přátelé. Dobrý večer. Guten Abend, liebe Zuschauer in der Deutschen Demokratischen Republik. Začíná jubilejní 35. televariete. Ano, a to číslo 35, jestli dovolíte, to je samo o sobě dostatečný důvod, myslím si, ano, k malému zamyšlení nad vznikem a vývojem tohoto programu. Jistě. Na sklonku roku 19... Vážení přátelé, na sklonku roku 1969 vznikla myšlenka uvést na obrazovku poměrně netradiční typ zábavného pořadu, který by spojoval nejrůznější žánry hudebního, artistického a tanečního umění. Víte vůbec, co je to největší umění? Ale... odolat pokušení. A vy jste byl právě v pokušení pronést řeč. A protože jste grand, tak jste odolal. Ale vy jste mi hlavně za... vy jste odolal. A já si toho vážím. No tak, co pak, já odolávat umím. Jo. To já už odolal věcem, já jsem například dlouhá léta odolával manželství taky. No tak to bych řekla, že bylo trošičku jinak, že spíš ženy odolávaly vašim nabídkám. To byste se teda divila, co já měl partii. To bych se divila. A já měl krásný děvčata s vilama. Ale... jedna měla bazén, dokonce velký. A jedna si pamatuju, taková černovlásá si dokonce kvůli mě chtěla vzít život. To byla ta s tím bazénem, víte? To byla úplně jiná, ale náhodou taky říkala, že než by si mě vzala, že se radši utopí. No právě, povídám. A vy tomu nebudete věřit, ale mě chtěla, se to až bojím říct, mě chtěla Sofie Lorenová. Ale ne, a co to, že z toho sešlo? Tak, nedostal jsem devizovej příslib, ona se chtěla vdávat Římě. A to víte? Jo, to je. Já jsem nic nezmeškal, protože ono není nad manželství uzavřená v pozdějším věku. Jistě. Když nic jiného, tak netrvá aspoň tak dlouho, že? No ale nechme starých historií, je tu 35. televariete a naším úkolem je provést jim dychtivé diváky, že? Vážení, já bych aspoň ten konec přečel, kdybyste mi to vrátila. Jenom konec, to je opravdu, to je nejhezčí. No prosím. No, děkuju vám. Jenom konec, opravdu, jenom. Vážení přátelé, příjemnou zábavu.
Program jsem nám pěkně rozběhl a běží dál. Ono se tu ještě bude žonglovat, bude se tu zpívat, bude se tu tančit. No, koukám. Promiňte. Koukám, že jste pěkně netečná k nejpádnějšímu požadavku doby. Co ti myslíte? Plýtváte energií. Já nevím. Někteří lidé jsou nepolepšitelní, to si všimněte. Já mám třeba známýho nějakýho housku, ten vám večer co večer svítí úplně zbytečně stovkama v celém bytě. A večer co večer v koupelně, v obýváku, v předsíni, tam, kde je i kde není, jedinou žárovku nezhasne. Ani když jde pryč? Kam, jako? No tak kam, no to je jedno, do vinárny, do divadla, do kina, prostě. Jste dobrá, do vinárny, do divadla, do kina. Kde by na to bral, když pořád svítí? To je fakt, ale proč zrovna mě přirovnáváte k takhle rozhazovačnému člověku? To je pravda. Mně, no, jistě. Která mám diplom za šetrnost. Ano, ten vám vystavili hosti prý. Prý jste pozvala tuhle 7 lidí na jedno kuře. No, ale nadívaný. Prý když všichni dojedli, teda dojedli se nedá říct, když všichni spolkli, no, tak prý jste říkala, to mám radu, že vám chutnalo. Řekněte mi, kdy vás můžu zase pozvat na oběd? No. A jeden z těch hostů prej řekl, co takhle dneska. No. To je vtipný, to je velice vtipný. Podívejte se, vám by troška šetrnosti jenom prospěla. Já nevím, proč vy si, to nechápu, proč vy si rok co rok kupujete 7 vánočních stromků. To mám rád, no já si dělám doma lesejček. Po Vánocích to hezky voní a na Silvestra se v něm vždycky ztratí manželce. Já vím, vy si utrhnete ve Stromovce věte, vy si na ní pověsíte ten diplom za šetrnost, no, a taky dobrý. No, no, já prostě Vánoce neumím vošit. Ale vy hlavně vyhazujete za zbytečnost. Jo, prosím. To si koupil dalekohled. No a co proč? Dalekohled? To není zbytečnost, ten já potřebuju. No co? My jsme se přestěhovali na sídliště. A když nebudu mít dalekohled, tak se z toho domu nepoznám naše prádlo vyvěšení. A když nepoznám naše prádlo, tak netrefím domů. No. Stejně jste marnotratný a rozhazovačný. Prosím vás, já nevím, co do mě pořád rijete, co mě kritizujete. No co? Si kritizujte jinde taky chvíli a vejš si kritizujte. Vy si myslíte, že se bojím? Bojím, ale minulý týden jsem kritizovala například našeho ředitele. Dejte a pokud. Veřejně, jo? A co jste mu řekla? Já jsem mu řekla, soudruhu řediteli, takhle to dál nejde. Jo. Vy se děsně přepínáte. Veřejně, víte? Veřejně. To jo, veřejně. To jste mu veřejně mohla upít bábovku. Veřejně. A jak jste na tom, prosím vás, ze sebe kritikou? To by mě zajímalo. No tak děkuju za optání. Tedy tam jde ze všeho nejlíp. Jo. Zrovna teď si v duchu nadávám, že se s váma vůbec bavím. A s kým byste se asi tak tady teď chtěla bavit? S kýmkoliv. Kdo na mě bude hodnější? No ale s kým? No. S kým? No tady. Třeba tamhle s tím pánem. Víte, že na mě budete hodnej, víte, no, já počkej. Vám povím, co to je za člověka, počkejte. No počkejte, nebláznite. Já vám přijmu, pojďte se mnou, vy vypadáte tak o tomhle, pojďte. Dejte si na ní pozor, prosím vás, to je, ono to... Ale co? To je jeho riziko. Vážení přátelé, právě jste zhlédli jeden z humánních způsobů, jak se zbavit partnerky. Did that and did that.
Yeah.
souvislosti s následujícím číslem bych vám chtěla položit takovou indiskrétní otázku. No, prosím. Kolik máte tet? Co, kolik mám čeho? Kolik máte tet? Jo, kolik mám tet? No. Já jsem se bál, že jsem se přeslech. Ne, kolik mám tet? Vy máte tet. Otázky. Kolik mám tet? To se mě ještě nikdo neptal. To není, poslouchejte, ani v kádrovém dotazníku. Není. No. Kolik mám tet? Jednou se mě ptali v nemocnici, kolik jsem měl kolik. Ale kolik mám tet, to se mě neptal nikdo doteď. Tedy doteď. No tak kolik, no. No to je těžký, já svý tety dlouho nepočítal. Tak, tak přibližně. Přibližně asi 9 3/4. 9 a 3. Tak nějak. Tak vy máte 3/4 tetu. Jo, to je... To je takový zvláštní případ, víte, to je částečně zkažená ženská, tak počítám 25% ztratný. Ale, a že to pan Strýc nereklamoval? Jo, reklamovat to se nedalo, víte, ona to přišla až po záruční lhůtě. Že je zkažená. No, nehledě k tomu, že se pak ukázalo, že v rodině ty 3/4 tety úplně chyběla výstupní kontrola. Hele. To víte, oni měli 4 holky, ty rodiče, tak to se nedivte. No jo, pardon, a kolik jich bylo? Koho? No rodičů. No tatínek, maminka, 2. 2? No. No to je poměrně málo na 4 dcery, že? To já jsem měla známou, která na 2 dcery spotřebovala 3 tatínky. Prosím. No, ale řeknu vám, s tou mladší měla teda veliký trable. Holce bylo 17 a ona přišla ve 3 ráno domů. No tak to víte, maminka uhodila, kde si byla do 3 hodin do rána. A ona povídá s Pepou v parku. Pro pána Jána, co si dělala s Pepou do 3 hodin do rána v parku? A ona vám se tak hezky koukla a povídá, mami, já nevím, jak se to jmenuje, ale ode dneška je to můj koníček. A máte svý tety rád? Svý tety miluju. Jo, a vídáte se s nimi? V krajním případě i to. Tak ono je to různý, víte, tak teta Mína například, ta mě vůbec nikdy nepoznala. Alkoholička, pozoruhodná. No ne, no tak ona, to taky, jak jste říkala, ale ona hlavně už nežila, když já jsem se narodil, to nevím, se na tom pozoruhodně. No tak to nic, to nic. No tak nic, zase to je pozoruhodně, jsem se narodil, ne? No tak to jo, ale mě to nepřekvapuje, víte, já... Upřímně řečeno, já jsem nikdy nevěřila, pomluvám, že jste spad z višně. To jste hodná. Já jsem se opravdu narodil. A já to vám to věřím. Já jsem se narodil, skutečně. A tady ta teta Mína. Jo. Já jsem si vzpomněl, ano, tak co mě nepoznala nikdy. To vám byla podle vyprávění strašně pokroková ženská. Představte si, ona už před 100 lety propagovala manželský oddělený ložnici. No to já měla ještě pokrokovější tetu, no jistě ta. Dokonce tvrdila, že pro manželství je vůbec nejlepší rovnou oddělený okresy. Víte? Ale já jsem se nezeptala na to hlavní. Je některá vaše teta hot? Co? Co? No. Jste říkala? Hot? Jo, hot. Hot. No. Jo, tak to jo. To jo, teta, ano, teta Bláža, ta je hot, teda... ta je hot Holomouca. Já myslela hot jako st, jo, hot anglicky, st. Jako... Aha, já vím, anglicky hot, to je slovo anglicky, ano, jako žhavá, čehy, ale český. Čehy, žhavá do jazzu. Jo, rozumíte, ona asi, tety nebudou muzikální. Moje žádná tety? Teta. Ne, ne. No jedna jo. Jo, je? Jedna jo, teta ne? Stáňa. Ale. Ta je velmi muzikální, ta měla ještě před 5 lety dámskou kapelu vedla. A to byla kapela, kolegy děti hrály. Si neumíte představit ten požitek, když přestali. Oni ovšem nehráli, tyhle dámy nehráli jazz. Oni byli z Malé Výsky u Klatov, tak dělali country a western. No jistě. A vy máte nějaké přímo jazzové tety? No tak já jich mám několik, ale oni nejsou moje, víte? Ale jsou to za to pravý a nefalšovaný hot tety. No a abyste neřekl, no. Tak já jsem vám, jsem pozvala. Tak to naopak. Abych řekl. Abyste řekl. Abych řekl, ejhle, hot tety! Yeah! Jedem s párou, jedem
vašim fírům však už dá se trefl šlak. A nebo jen tak šílí, má tam dlouhou chvíli, proč máme to s ním podskákat? Vlak se řídí přes koleje, i kupe se s námi chvěje strojvůdce. Zastavte vlak, jdem s párou, jedem s párou, jedem s párou, dostáváme strach ze železničních dráh. Thank you.
Pokud se neznáme, soudružky a soudruzi, já jsem inženýr Babička. Dobrý den. V dnešní doškolovací hodině si máme povědět několik slov o nové technice, jejíž zavedení je, jak se říká, přede dveřmi. Jedná se, jak asi všichni víte, soudružky a soudruzi, o nové velkoškubadlo BX-806, zvané taky CHS neboli Chasák, vyvinuté výzkumným ústavem škubadel a strkadel v Benešově nad Pšovkou. Princip nového zařízení, řeknu to velmi populárně, je ve zcela novém řešení funkce dysporického úhlu centrálního hybadla, vycházející z laboratorního zjištění, že AM minus MC, to celé na třetí, rovná se heparoidnímu bodu škubu. Paralelní zapojení několika rovnoběžných protelerů s naprogramovanou normou kmitu způsobuje, že zařízení funguje zcela apokalypticky. Vás, kteří budete se strojem pracovat, nejspíš zajímá subsedentní oscilace oscenzorů. Opište si prosím tento vzor... Jsme tu sami, soudruhu inženýre. Úplně sami. Tak si opište tento vzorec. Thank you.
Thank you.
Poslyšte, kolegyně, taky máte někdy takový chvíle, že kolem vás všechno jásá, tančí, zpívá, všechno je spokojený a vás napadají sami smutné věci? Ne. Ne. No jo, vy máte výhodu, no. Vás nenapadá zpravidla vůbec nic, ale já vám mám takový chvíle jako teď. Podívejte, všichni se usmívají. Tamhle kolega zahradník, ten vypadá jako, kdyby dostal první cenu za kedlubny. A mě vám napadají sami dojemné věci jako Černá kronika, nebo Domov důchodců. Víte, co to je Domov důchodců? No jistě. Pomsta dětí za jesle. No. Já se snažím třeba vymyslet něco veselýho. A mě vám i něco třeba přijde na um a je to spíš takový jímavý. Takový, jako třeba mě napadlo, omylem zabil Běláska při ping-pongu, jo? A mě nějak líto toho Běláska a jsem zralý na linku důvěry. A změřil jste si teplotu? Ale to není nemoc. Ne. To je občasný úděl humoristů, rozumíte? Aha. Člověk spřádá taškařice a v duši se mu střádá žal. A do prkinka zeleného vás to nějak vzalo. Podívejte, tohle měli všichni humoristi takovýhle stavy. To od těch malejch, jako jsem já, až po ty největší. Jako třeba takovej Neruda o tom psal, jestli vám to jméno něco říká. No jistě, no. Neruda. No. Kdo by neznal Luďka Nerudu, no, že? No právě. No ne, moment, já myslel Jana Nerudu. Jo, Jana, no, to byl velký humorista, teď napsal to hřbitovní kvíti, že? No, ale tak se na ten humor vykašlete, když vás to tak zmáhá, že? Vám se to mluví, podívejte, vám se to mluví. Vy jste herečka, charakterní, no tak charakterní, ale jste herečka, vy se uživíte i tragickýma rolema, že jo? Vy můžete hrát zneuznaný inženýrky a rozvrácený manželky a jeho pastorkyně a nevím co. Ale hlejte, já vám poradím. Když vás napadá málo veselýho, tak jděte mezi lidi. Myslíte? No jistě, to je tak nashledanou. No moment, to ne. Ne teď. No, ne teď, aha. Jděte sem. Zítra, choďte mezi lidi zejtra. A poslouchejte. Mezi lidmi je nevyčerpatelný humor. No, já jsem například, tuhle to mě napadlo, jsem jela tramvají, jo. A jedna paní povídá řidiči, prosím vás, nemůžete ty stanice hlásit pořádně? Teď vám není vůbec rozumět. A ten řidič povídá, jo, drahá paní, to je těžký, Milan Friedl z tramvají jezdit nebude. To byl teda čtverák, ten řidič. Taky jsem přišla do konfekce, jo, a jedna dáma tam povídá, prodavači, prosím vás, nemohla bych si zkusit ty žlutý šatičky ve výloze. A ten prodavač povídá, ale klidně, ale jinak tady máme taky kabíny. To byl taky přihotatý. Co? To je úžasný, co vy jste všechno zažila. No tak vzpomínejte, taky jste musel něco komického zažít, třeba včera, no. Včera, počkejte, včera. No. Včera jsem byl v pojišťovně. No? Zavřel jsem životní pojistku. No tak to není zrovna nejradostnější, že? To... Ale žena měla radost. No tak aspoň někdo, že? Povídala, že to je fajn, že teď už aspoň... Prej nemusíme schánět doktora, když mě někde něco píchne. No tak, a co dneska? Dneska? Jo, dneska jsem nikde nebyl. No jo, dneska jsem si skočil jenom pro noviny a zapomněl jsem si doma peníze. No, to taky není k popukání zrovna, že jo? Ona, paní Málková, moje trafikantka, mi je dala stejně, povídala, že jí tu korunu dám v pondělí. No tak, no. A já jsem zažertoval. Vám to nedá, víte? Já jsem zažertoval, ano. Povídám, co když do pondělka umřu. To bylo veselý. A ona povídá, že to nebude taková škoda. A ne, ona myslela tu korunu. Myslela tu korunu. Já tomu rozumím, no, a pak tam, teď si vzpomínám, tam přišel člověk nějaký a chtěl z party. Jo. A ona povídá, pane doktore, byli včera z party. Tak jsem. A on takhle sepnul ruce a povídá, paní Málková, tak mě prosím vás, aspoň řekněte, byli tvrdý nebo měkký. No vidíte, teď se vám to
Říkala, že mezi lidma je legrace habaděj. No, se cítíte líp, no, mnohem líp, no, mnohem líp. Tak, no. Víte, že mě teď napadají sami veselý věci. Jdete, co například? Televize. No, co v té televizi? Veselý program. A co v tom veselém programu, co? Ty jste teda, co? Šíleně dojemná píseň.
la flore del campo, soffrendola ogni pena, toda la flore del campo, yo sigo con mi condena, el cargaíto de llanto, la noche de primavera. Tak co? Mám zavolat prvního uchazeče? Můžete, komise je připravena. Tak Vilma Rajská, narozená 1946 v Konvicích, okres Putná. My tady, prosím vás, máme její materiál. Jako humoristka absolvovala stovky amatérských vystoupení, uváděla řadu požárnických plesů, třikrát poslední lečo, poslední leč. Povídám, že tady máme její materiály. Máme. Tak vy to máte? Asi kopii, ne? Kopii máte vy. Jo. Rajská Vilma! To je ona. Dobrý den. Dobrý den. Já vás vítám ke kvalifikační zkoušce. Já vám děkuji, ano. Já jsem předseda komise zkušební. Tady vedle mě jsou členky komise. Je nás celkem pět. Pět. Tak co jste si pro nás připravila? Já jsem si myslela, že až potom. Já to mám v šatně, ale takový pěkný. Ale já proto skáknu. My si asi nerozumíme. My si asi nerozumíme, paní Rajská, nebo slečno? Slečna. Ale ten rok narození souhlasí, 46. Jo, ale prosinec. Ano. Tak slečno Rajská, my jsme si nerozuměli. Já jsem se ptal, co jste si připravila ke zkoušce. Promiňte, jako ke zkoušce, jo? Já jsem ano. Trošičku rozrušená. Ale že... no, tak to je pochopitelné. Já to nechápu, že já jsem si připravila tedy ke zkoušce takový... si musím trošičku ten hlas no, taky dát. No, uklidněte se. To je rozrušení, že jsem si připravila jako úvod k veselé estrádě. Veselý, že? Ano. Tak prosím. Ano, děkuji vám. Ano.
Tak můžete začít. Jo, už i takhle. Tam. Kam jdete? Halo. Já to mám jako s příchodem, víte? Aha. Aha. Že bych... Jako ano, jistě, to prosím, tak si přijď. Ještě takovou drobnost jenom. Publikum je, prosím, kde? Publikum je všude před vámi. Ano, taky za vámi, že já okolo vás. No, tak všude. Začněte. Ano. A hleďme se, koukejme se, ale vás tu dneska je. Tady tolik lidí nebylo ani našemu doktorovi na pohřbu. A to si ten chudák podle mě nezasloužil. Vždyť on šel na pohřeb skoro všem svým pacientům. Já vidím, že vy se budete chtít parádně rozšoupnout, co? No ale potom my se postaráme. Vám bude od smíchu horko. Je, koukám, že někomu už je horko teď, co? Tamhle ten pán si dokonce sundal vlasy. Tedy jak vidím, vy budete ale prima publikum, jo? To znáte ten for? Ten vtip, jak jedna paní povídá, já vím na beton, že mě Alois podvádí. Vím kdy, vím kde, vím s kterou, jenom nevím jak. Rozumíte, tenhle ten program včera viděla moje tchýně, ale ta vám byla smíchy polomrtvá, to je strašná ženská, ona všechno dělá jenom na půl, rozumíte, jako polomrtvá na půl. No, tady už no, se setne. Řečno, to stačí, jako teda, to stačí, děkuji. Stačí. To stačí, jsem celá z toho taková. Ano, ano. Jak? Jak byste ohlásila houslistu, dávejte pozor. Ano. Jak byste ohlásila houslistu Karla Čeňka, dejme tomu, který bude hrát Paganiniho variace na cikánskou píseň Hé, utekuše, hé, bez přípravy. To mám jako také říct, že on bude hrát bez přípravy, že to... Ale ne, ne. No, máte ohlásit bez přípravy. A on jako s přípravy. On bude hrát na housle. Jo. Já bych si zase jako přišla. No, prosím. Já jsem na to zvyklá. No, no, my si zvykneme. Koukejme se, ale vás tu teda dneska je. Tedy tolik lidí nebylo ani našemu doktorovi na pohřbu. A to si ten chudák podle mě nezasloužil. Když on šel na pohřeb skoro všem svým pacientům. Slečno, prosím, prosím vás, máte ohlásit houslistu Karla Čeňka, který bude hrát Paganiniho variace na cikánskou píseň Hé, utekuše, hé. Ale k tomu já bych se bývala dostala. Máte ohlásit pouze umělce. Pouze? No nebo já už mám, ale... Já bych se přišla. No prosím. A nyní vám zahraje Čeněk Paganini skladbu He... Kuteku Heše. Já bych kvůli tomu, jestli si to jako zapamatuju, to... No to je tak, jedno. Teďko říkal. Nám ohlásíte přestávku. Už to... A prosím vás, ano. Pořadatel si přeje, abyste oznámila divákům, že o přestávce se podává občerstvení v bufetu. Nebo v bufé. No jo, tak kde? V bufé. Bufé. A já si jako teď nepřijdu, jo? Já bych tady potom takhle... No prosím, ano, tak, si, tak jste jako tady už. Jako a, už ano. Jsem tady, že jo? Tenhle ten program viděla včera moje tchýně, ale ta vám byla teda smíchy polomrtvá. Ona je to strašná ženská, ona všechno dělá jenom napůl. Tady se setne. Teda jako skáruje mezi náma, tak vám si klidně splete krávu s autobusem. A my jí říkáme, máti, vždyť autobus je to, co má stěrače vpředu, že jo? Prosím vás. Prosím vás, slyšte.
Přestávku, máte ohlásit přestávku. Já vím. Následuje přestávka. Komu se chce, může si... Kdo chce, může si podat v bife pořadatele. To nám úplně stačí, slečno Rajská. Ano, děkujem pěkně. Ano. Dostanete písemné vyrozumění. Písemné. Já... Nemohl byste mi to říct hned, víte, jak jsem dopadla, mám zádu to. Ale no tak. No. Ale no tak. No. Proč ne? Jo. Máte štěstí. Jo. Na vás se totiž vztahuje úplně nová ministerská vyhláška. Jděte. Zařazení 4N. 4N, aha. Jsem ještě tak smělá. Kolik mi to hodí? 120 korun. 120 korun, to je dobrý. A to jako za každý představení, na který budu objednaná. Jo? Ne, to ne. Ne, to ne, aha. Jenom za to, na které se nedostavíte. To jo. Thank you.
sheriff speaking. Come out, boy, you're surrounded. Just give yourself up. You son of a bitch, come here and get me. People call him a bad man, but I call him love. My, my, my sweet love. My, my, my sweet love. Now don't be a damn fool, boy. Come out with your hands in the air. They never gave him a fair break, never gave him love. My, my, my sweet love, my, my, my sweet love. I said, no, no, sheriff, don't shoot my guy. No, no, sheriff, please, don't. No, no, sheriff, don't shoot my guy. Sorry, ma'am, it's my duty. All they gave him was bad times when he needed love. My, my, my sweet love. My, my, my sweet love. I said, no, no, sheriff, don't shoot my guy. No, no, sheriff, please, don't. No, no, sheriff, don't shoot. I'll get some dynamite and blow you to kingdom come. No, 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 sheriff, don't shoot my guy. No, no, sheriff, please, don't. No, no, sheriff, don't shoot my guy. He's the one I love. No, no, sheriff, don't shoot my guy. No, no, sheriff, please, don't. No, no, sheriff.
Naše 35. televariete ještě nekončí, ale já bych se rád pro dnešek omluvil, já totiž strašně pospíchám domů. Já mám doma totiž, abyste rozuměli. Já taky pospíchám. Takže pospícháme oba. Ano, a mě právě tak napadlo, že bychom si mohli vzít společně taxika, víte, že vy byste nejdřív dovez mě, to máte na cestě, že, a potom dovez teprve sebe. Že? A zaplatil. Jo. No. Tak jestli tam něco pojede. Moment. Halo. Volnej? Jste volnej? Do Vršovic, jestli chcete. Jedu do Vršovic. To děkujem. Do Vršovic, co jsme dělali ve Vršovici. No jo. Mávejte. No jede tamhle v dálce, no to jsou světla. Halo. Halo, taxi. Tady. Taxi, volnej? Dobrý večer, můžu vás jít na prosek. No. Jedete na prosek? No jak nic. To je taky nápad, co si hlad. No jo, ale... teprve nechce. No ale mohli jsme klidně jet na ten prosek, tam bychom si třeba vzali taxika dalšího, že jo, a zase jeli... Prosím vás, tam, víte, kde je prosek? Ale nevíte. Moment. Halo. Neupadněte tady. Já končím, panstvo, jedu do garáže. Mohu bych vás hodit jedině pod Vyšehrad. No tak... Dojeďte, prosím vás. No nepočkejte, proč jste ho nechala v vodě? Pod Vyšehradem je voda. No. Jste vy nějaký šemík nebo... Ale no ne, on myslel jako k Vyšehradu, že by nás hodil tam někam, tam se mohli... Halo, takhle to nejde, poslouchejte. Dobrý večer, kam pojedete? Kam vy budete chtít? Do Počernic, do Vršovice, kamkoliv. Úplně jedno. No Litvín neberu. Já teda nevím, jak vy, ale já jdu pěšky. Já jdu s váma. No. Vy se máte, že jste doma. Tak jen se mějte.